Brzy budou Vánoce, Ježíšek vám pod stromeček nadělí spoustu krásných dárečků. Chcete, abychom vám o Ježíšku vyprávili pohádku? Jo! Tak poslouchejte. A když budete hodní, dostanete od nás na konci bombónek. Takže, milé dětičky, když si dávno žili byli maminka Marie a tatínek Josef. Ale neměli žádný domeček ani byteček. Ach Josefe, jsme tam chudí. Schováme se do chleva mezi zvířátka. Maminka s tatínkem měla z malého hlíčka velikánskou radost. A maminka mu zpívala. Ani hračky, ani mlíky a dokonce ani postýlku. Tak maminka Marie každičkou noc pokládala do dřevěného korítka, kterého papají zvířátka, kterému se říkají jesličky. Mezitím jsme my anděle si vyznášeli tu zprávu, že se narodil budoucí král. Král se narodil. Král se narodil. Král se narodil. A s tou zprávou jsme letěli i do hor, kde pastýři pásu ovečky. Ani oblečení, ani hračky. Tak se tři pastýři vydali rychle do Betléma. Na nebi září obrovská hvězda s dlouhatánským ocasem. Takové hvězdě se děti říká kometa. Objeví se vždycky, když se stane něco moc důležitého. Když pastýře došlo do Betléma, všichni se poklonili a dali děťátku každý, co měl. Oblečení, hračky a také plínky. Zářila tak silně, že v daleké zemi uviděli tři králové. Kašpar, Melichar a Baltazar. A i oni se rozhodli, že se půjdou malému Ježíškovi poklonit. Vzali s sebou spoustu krásných dárečků a vydali se na dlouhou cestu do Betléma, která trvala 14 dní. A pak konečně šťastně dorazili do Betléma. Vzalo sebou spoustu krásných dárečků. A od té doby, vždy v den svých narozenin, Ježíšek na oplátku lidem rozdává dárečky. A lidé na slovo Ježíška zpívají.